jsme se začali problematice duševního zdraví a ochrany dětí na sociálních sítích věnovat už tak před 5-6 lety vlastně s kamarádem, kolegou a spoluzakladatelem profesorem Jirkou Horáčkem. A to z toho důvodu, že jsme viděli, do jaké krize se dostává duševní zdraví dětí, prostě stovky procent nárůst sebevražd dětí, sebepoškozování a podobně. A začala se objevovat literatura a vědecké důkazy toho, že to jde na vrub sociálním sítím. A vlastně říkali jsme si, je to takový složitý problém, mnohovrstevnatý, mnohodimenzionální, jde tam o vzdělávání, jde tam o nějaké institucionální aspekty, ale jedna důležitá složka je přímo ochrana toho uživatele, přímo na jeho zařízení, přímo když je na sociálních sítích. Dostali jsme nápad, jak to udělat, pak jsme si řekli, tak proč to neskusit. Chráníme duševní zdraví dětí na sociálních sítích. To znamená, že vlastně vytváříme takovou jako AI vrstvu, která je mezi tím zranitelným mozkem, myslí dítěte, uživatele sociálních sítí a těmi predátorskými algoritmy. Takže je to apka, která vlastně sleduje to, co ten uživatel vidí, a ten uživatel buď může si proaktivně Elin zavolat, hele, tady mám nějaký obsah, tady mě třeba někdo trolí, tady jsem dostal nějaký hate, prostě komentář, nebo holka si prostě udělá fotku někde z gymu, z fitka, z posilovny a někdo jí na to napíše, prostě jsi škaredá tlustá, okamžitě, tak co s tím jakoby má dělat, s kým to má sdílet? Nebo vidí kámošku, která jí přijde daleko hezčí a ona nikdy taková nebude, s kým to má sdílet, kdo jí rozumí, jakým způsobem, tak přesně tam je Elin. Stačí udělat screenshot a Elin rovnou v podstatě jako buduje si psychologický model toho uživatele a velmi dobře rozumí, jakým způsobem reagovat na tu situaci. Takže to je takový jakoby proaktivní způsob, že vy si zavoláte Elin, hele, tady něco vidím a prostě s tím potřebuji pomoct. A Elin má celý ten kontext. Je to vlastně trošku podobně jako ChatGPT, akorát ChatGPT nemá kontext vaší sociální sítě, neví vlastně o vás to, co vy děláte na sociálních sítích. Elin tohle ví. A nebo je druhý způsob fungování a to, že vy prostě scrollujete a pokud jste 15 minut v nějakém doom scrollingu, který se týká třeba poruch příjmu potravy, jsou to vlastně převlečená jako fitness videa na Instagramu. Jejich cílem ale není, abyste se cítili dobře, ale naopak, abyste se cítili špatně. V nějaký moment to Elin pozná a pokusí se vám dát takovou optimální zprávu tam, aby vás vlastně přesměrovala na něco, u čeho se v tu chvíli opravdu budete cítit líp a co pro vás bude v tu chvíli užitečnější. V tuhle chvíli máme 33 000 registrovaných uživatelů. Velká část z nich je zadarmo. Pro mě je velmi důležitý, že Elin je a vždycky bude v nějaké základní úrovni zadarmo. Nicméně my hlavně cílíme na ty prvouživatele. To znamená na ty, kteří přijdou za těmi svými rodiči a rodiče řeknou, jediná šance, jak budeš používat Instagram, je skrz Elin, hotovo, rozhodnuto. A nebo naopak potom na starší Gen Z, typicky dívky na vysoké škole, které už si zažily svoje problémy s Instagramem, 10krát ho odinstalovávali, protože se nemohli soustředit na zkoušky. Snaží se prostě jít znovu a lépe na Instagram, takže jsou ochotné změnit to svoje fungování. Největší radost nám dělá to, že kdekoliv, kamkoliv s tím přijdeme, od Prahy až po San Francisco, Silicon Valley, Palo Alto, na Stanfordu jsme s tím byli, tak všude je extrémně pozitivní zpětná vazba, že přesně tohleto je ta cesta, kterou se to musí ubírat. A zároveň i načasování je úplně skvělý, protože v tuhletu chvíli se zejména ve Spojených státech vlastně zdvihá taková první zásadní velká vlna odporu proti tomu fungování sociálních sítí.